Čau, ahoj, vítejte u dalšího jakoby bikerskýho videa od Lamy pro Lamy na kole, haha, a ještě tohle, dneska jsme ve finále Ligure, co? Že nazdár, vole, jsme ve finále Ligury, zase, šále. A minule jste koukali, která jsme dali. Hela gitara in mano, lasciatemi cantare. No a tak to jste viděli, ale my jsme tady samozřejmě ten týden zažili mnohem víc srandy a všeho pádů. A v tomto videu třeba vám vysvětlíme, proč my si nechty lakujeme a Baru si je celou dovolenou odlakovává. Tak jenom na kule, zrozlej hřebík v kole. Píči. A ten je fajn. Nikdy nevíš, kdy spadneš. Hoši, tohle bude záběr jako víno. Ty potřebuješ jít za pišťákem, jo? Jedeš na objem. To je dobré, to je dobré. První výzva. Yes. Tak, chyba poslední, co jsem byl za chlapcema. Miluju tenhle trail. To jsou dobrý sračky, ty vole. Až překonáme potok, tak už to bude dobrý, ale před potokem do klouže. Jo. Ty vole. Takhle, kdo se v tom nerozbije, tak to má za dva nechty, vole. It's disgusting, ty vole. To je fakt humus. A kterou ty dvě sračky? Ježiš, ne! Oh, ty vole, pojď, na lejčkaš. Kurva! Pé jsem cítil mezi půlkama, jak mi to tam projelo. Jakože vstoupíš a moře se rozestoupí, jo? No, tak teď už to nezachrání. Hej, tady už je to suchý, to už je nuda, vypínáme to. Thank you.
vole. Ty krávo. Ježišmarja. Už jsem to mohl mít za dva nechty, ty vole. Nejlepší, vole, dám si tři spadnici prosekat. Já jsem tím, ty vole, podjelo zadní jako hovado. Oh. Pět. Ua, ty krásu. To se nepočítá, to nebylo na trailu. Je to napočený. Jsem chtěla jíst, jak to dneska bylo hezky v pohodě, jak jsme jezdili v čistém, divo. Honka mě tady, kdo se jak rozbil dneska? A udělali jsme takovou challenge, že za ty 4 dny, kdo se rozbije, nalakuje si nehet. Za každý pád, jeden nehet. Za první den bude mít jeden nehet kopeček. Wow! Na jump! Jeden nehet, tady charakterní Jarda. A de Kuba. Dobrý, můžu to nechat sušit. Ukaž mi výsledek. Tady jsme si, že někdo spadl dvakrát. Tak ale osvětli to. To bylo, jak jsem dal sundal tu nohu a to jste mi neřekli. Ne, ty jsi zlomil strom ramenem. Jseš koko. Mám ho, drž ho. Jo. Pád, dech ty, vole. To je pád, vole. Gratuluju. To děkuji. Tak si jdeš vybrat. To je tam. Na palec, neboj se toho. Aby ti stačily ty prsty, vole. No, já bych to ještě zakončil tím, že pro mě je to vlastně už 8. den ve finále Ligure. Nerouhej se. Rouhal jsem se včera a žiju. Nerouhej se. 8 dní jsem tady jezdil a ani jednou jsem nespal. Ani jednou, vám, že je to dobrý dřevo. Je to suchý už? Když se vrátil z města, co jsi dělal ve městě, vole? Prostředničky dělal. A pak je samozřejmě druhá věc, co jsi dělal na trailu, že jsme až teď zjistili, že i ty? No, já jsem v tom nevině. Jak to? Lepil jsem si na zadek? Přesně, no. Tak to se o tobě všeobecně ví, že? Že s těma nechtama se ale budeš teda lepit ještě víc na zadky, víš? Ještě, že jezdíš před mnou, vole. Já jsem dal zatáčku, vole. Stop, stop. Dobrý? Já úplně v pohodě. Jenom si budu muset nalakovat nehet. Aho.
kopce. Ty dva nechty. Aby nám stačilo lak, ty vole. Jedu. Yes, je tam svině. Je laláč, vole. Je to laláč. Končí nám druhý den ježdění a jaký je teda dneska skóre? Dneska já mám jedno. Ua, pařízek. Ty vole. Ajajajajajaj. Já tři. Já mám své první. Klasicky nic. Já klasicky. Ale za to jsem nemohl za to první. No jasně. Šugáje, kolikrát jsi dneska spadnul? Jedno. Kaká. Co ty? Asi dvakrát. Asi? To už ani nepočítáš, že? Těžko říct. No tak pojďme nastavit. Proč vlastně tohle to probíhá? Můžu si to vysvětlit. Kuby se vedle. No za každý pád jeden nalakovaný nehaj. Sorry. Kolik máš rukou? Budu ti stačit do konce dovolený. Já doufám, že jo. Šťáček, za dva body. Kdo se v tom nerozbije, tak to má za dva nechty, vole. Stop, stop. Dobrý? Já úplně v pohodě. Jenom si budu muset nalakovat nehet. Tak mi ještě ten malíček teda, no, když byl ten pád za dva. Takej trapnej, ty vole. No, nevadí, ale ležel. Nemáš právo utírat si prdel nenalakovanýma nechtama. No, pojď, pojď. Kolik dneska? Ale to byl dobrý pád. Chcete mě bolet? Tak hop. Jaký chceš? Možná potřeba laku. Ty máš ohromný nechty, ty vole. Tam pěkně nalakovaný, takže mi to tady seškrábává nožem. Jo? A ty jsi spadla, Baru? Kvůli tobě, protože umíš ty zatáčky, ty vole. Ani jsem tě nedojel. Ty vole. Aj. Dobrý? Jo. Kurva. Ty. Ty vole, jako kudy mám jet, kurva. Do piče. To je velká pecka, ty vole. Pak to už má menší pecka. Kořínky. Ne.
Jej, to jsem měl čurákovinu. Co? To se nepočítá. Ty vole. Děláš dobrý trial, ty vole. To jsou dobrý kousáky, ty vole. Tady prostě uděláme takhle. Ujelo. To nebyl pád. Ujelo. Má jako brzdiv, no. Jak člověk brzdí, tak to se nepočítá. To jsem ustála. Třetí den za náma, než se vrhneme na pokříček, tak si jdeme udělat takovou rekapitulaci. Kopeček, kolik pádů? Adin. Jeden? Adin. A máš k tomu nějaký příběh, nebo? Ne. Ne? Video k tomu dáš? To byl první můj pád. Jako skutečně. aha. Za který jsem ochrál, přiznávám. OK. A dáš nám video, budeme ho vidět? Video vám dám. Co Dave? Jsem stále na nule, nebo stále tohle nepočítám. Až. Kuba, dneska říkal toto. Dneska se padat nebude, žádný lehky nebudou dneska. Stop! Stop! Ah! Stop! Dobrý. Ty už jedeš druhou ruku, viď? Jo. Už jedu druhou ruku. No, mezi tím si tady pojďme připomenout Barunku, která dneska spadla třikrát. Z toho jednou to jako to je průkazný, to je jasný. Po druhý jsme to odhlasovali, protože na kole zůstala jenom jedna levá ruka. A jinak obě nohy a pravá ruka byly úplně jako v prdeli. To se nepočítá. A třetí byl tady na levičce. Ne, to se nepočítá, byly tři na kole. To nepočítám. Tři na kole. Takže ne. To nebyl pád. Počkej, sorry, ty jsi tady hodila záda jako na levičce. To sklouzlo. Aha. Dobře, tak seškrábeme tři nechty. To si děláš. Prdel. Řádně jí seškrábeš. Já mám jeden. Dneska? Co se tam stalo, já vůbec nevím. No, tak jako asi nejmenší rychlost v životě a letěl jsem přes rodla malinko, no. Šukáně? Jeden. Jeden. Ten máme, koukej. Crash? Nic, já jsem jedu, jsem chtěl. No a já dneska mám... Ty králo, ty máš fakt smutnou laku. Já jsem vlastně všechno tak nějak ustál, ale vzhledem tomu, že mi pak odjelo kolo úplně do hajzlu. Tak si asi taky jeden zasloužím. Když ty jaký máš počnech na ně, víš? Tako na mě dost, no. Protože jsi schlástal, že jsi někde neupadl v finále. Spadnout. Nikam určitě, jo. Chytím se tady něčeho. Do prdele.
to jsem pěkně v píči teda. Uf, uf. Tak, se jakoby vymotáme možná. Já mám zase kolo do prčic. Tak, dobré. Dobré. Yes! Mám radost, píčo, vole! Dal jsi to, píčo? Jo! Kde ty? Yes! OK, čau! Ty vole, dej si na lakové ruku! Ne. Baru, vem to tam zprava, je to lepší. To mi tam strašně vadí ten schod velký. Mně spadla kamera a hledal jsem ji na zemi, jak jste ji projížděla. A ona byla v brýlích, spadla. Se nám rozbil gaj. Z toho plyn je jediný. Poprosili jsme tady čišníci, jestli nemá lak na nechty. Beautiful. Is good? Vysvětli mu nehet. Vysvětli mu nechty. Poslední den za náma. A jaký je teda skóre? Co ty, Jandíku? Já jsem nespat, ale když jsem si sundoval kolo z vleku, ne, tak spát. Jsem zakopl obrubník. Regulárně spat a zlomil rám, vole. Mal. Na kliku. Naštěstí to skytala jenom karbonová klika. Ty tam ne to. To bude spotřeba laku na ten palec. Kdo dál? Dave. Já jsem. No, Dave šel, ale prej fest. Teď co se s kolem asi něco udělal, nebo? No, mě sjela noha z pedálu. Jsi nalakoval koule dnes. A spadl jsem jako na představec, že jo? Čím? No, ptákem, no. Vrků, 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 vrků. Jo. Zase. Co dál? Dvojí slas. Kuba, že jo? Kuba, pocen. Watch out. Kolik máš skóre teda? Dohromady nebo jenom dneska? No dohromady. 8. Ty vole, král. A dneska? Dave má 2, že jo? Za dnešek má... Já mám teda 4, ale z toho jsem na kole spadnul jenom jednou. Kopeček má skóre, kolik dohromady? 5 a jednou jsem si za to mohl 2. No, tak to jsme na tom stejně. Aha. Ty máš jaký skóre? 3. Dobré. Šugáně? A 2. A Varunka? A 2, 3, 4. Takže nezapomeň. 1.
když... Mysleli jsme si, že to video skončí. Ale neskončí. Dvakrát jsme jeli z Itálie, dvakrát jsme píchli. Po třetí jen z Itálie, nepíchli jsme, máme nový gumy. Ale asi sam zazřelo ložisko. Takže po hodince tady za Bolzánem přijel pán. A vypadá to, že dovolená bude o den delší, než jsme předpokládali. Ale jsme furt z Itálie, víte, pojď. A tak si dáme zase croissant, není. Kdo jste ještě nikdy nenajížděli na Otahovku, není to úplně příjemný. Je to jako když najíždíte na kurva vysoký drop a nevidíte za jeho hranu. Ty si můžeš pít za Ponte, jenom se jde prosecco. A tak jste se ušetřili za naftu, ne?